Korunní držení. Tato nehybná uvolňující držení sklidní přepracovanou mysl, uvolní stres a odplaví fyzickou tenzi. Používáme je, abychom masáži dodali klid a ucelili. Mohou se provádět jak na začátku, tak na konci celkové masáže těla, nebo se jimi zahajuje masáž hlavy, obličeje či krku a ramen. Zaměřte pozornost na dýchání. Představte si, jak se do vašich prstů vlévá teplo a vitalita. Abyste se mohli lépe soustředit, zavřete oči. Tak vytrvejte asi 30 sekund, déle, dáli se partner roztěkaný. Svýma rukama se pokuste partnera uklidnit. Masáž očí ulevuje napětí a bolestem hlavy, pomáhá čistit dutiny a je účinným způsobem, jak se zbavit stresu a únavy očí i těla. Nikdy netlačte na citlivé oční důlky, netahejte za jemnou pleť. Kontaktní čočky je třeba před masáží očí vyndat. Používejte sebejisté a citlivé dotyky. Lidé často vyjadřují své pocity neuvědomělým stahováním vnitřních svalů, zejména kolem tváří a úst. Toto svalové napětí vede k viditelnému maskovanému efektu. Konečky prstů mneme kruhovými pohyby tváře, až svaly povolí a napětí odezní. Čelistní svaly patří k nejsilnějším na celém těle. Nicméně jako u ostatních částí obličeje musí být váš dotyk vyvážený a jemný. Hněteme krouživými pohyby z brady ven podél čelistí. Po hnětení následuje hlazení podél čelisti. Tyto pohyby v kombinaci s teplým a uklidňujícím dotykem vašich rukou zřetelně uvolní partnerův obličej a ten změkne.